Ale musím vidět. Au. Zadu bol kontakt, zbiehajú dole z horizontu. Dobrá. Ještě tam něco? A odsúď ne přes tí stromy. Vidíme. Vzadu, jak jsou ty úzké stromy, tam jsou. Co? Já vůbec ještě. Já už jsem viděl jednoho, jak přebíhá. Jsou tam. Nahoře jsou, že? Jo. Úplně na konci byl jeden. Jdeme ven. Počkej. Nebylo zadané? Pojď, David, běž. Dík, zapni mi to kurvo. Kterou? Kameru na audio. Mám zůstat? Tady? Jednou? Stačí? Mám zůstat? Nic? Jo. Dobré, zůstávám. Já vím. No, popojď. Už? Jo.
Tam jsou naši, ne? Tam nebyl. Morning, David. Dobrý. Ty to nemám, zlezla jsem naši. Napravo. Ty vole. Jo, jdeš? Pojď. Mezi těma malýma stromkama úplně nalevo a někteří byli na horizontu nahoře, ale už tam je možné. Nein, hat mich auch gefunden. Ja.
Verstanden, Typ, du. Probieren zu die Höhe des Fahrzeugs zu behalten. Könnt ihr ihn? Ah, ihr am Lego, aber ihr am Lego. Ihr am Lego blieb. A nešli před tím i po levé? Včas? Achtung, right side, attention, right side. Nevím, ty vole. Jak tam dostřílej, kurva? Fůr. That one. Yeah, this way up here. One down, one goes on back. At least two enemies cross lines up there. Okay. Vlevo a před! A ne, ve předu jsou na horizontu. Jak se to chlopí? Ano. Let's go, let's go, hoši, ale. Yeah, let's go. Ujděte tomu autu, ujděte mu! Jeď dopředu! A proč ten chtěl to projel, ty čo? Dali autíte, dali autíte! Dopasíš se s tím autem všichni. Počkej a dávej bacha. Tam není, budeš klicen. Fahrzeug vor. Nevidíš, jak jde zadu. Nevím, no, odsvič. Když se jít dopředu, tak to budu vylamat. Ich bin mehrig ein bisschen fire support, gell? Warte, davor! 20 Meter dopředu. 2 meters front, and you fire support.
Máme tu. Však má helmu. Ale zleva ide, ide leva. Leva, leva! Ten typek má helmu tady přede mnou. Na to je levé. Co je to? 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 Dobré, tam už je u něj. Dobré, má vestu, jo. Ale to nedělal si, co má vestu. Naši, vyvíjáte jenom jednu stranu. Mám počítou pomalu. Nahoře, tupek, nahoře. Hedik. Jane, tu je 12. A co pojde na vestu? Hedik, tady, dole. Pojď, tupek. Až to pojede, tak to pojde vstupek. Dobré, dobré, nahoře. Hedik, pomalu. Auto. Vidíte? Jo, tam jezdí jejich auto. Pravá. Hej, a i levá kropí, levá. Fahrzeug, Leute! 20 Meter weg sind. Direkt vorne! Na gut! Links in dem Fahrzeug! Direkt vor dem Fahrzeug! Links vorne! Moment mal, Dicker. Was ist das? Hey! Wer ist das? Wo ist das Auto? Oh, das wird nicht. Dane, můžeš? To budou naši. Počkej, tam je náš. Ale to vtyčí, no. Dane. Dane, dej mi RPGčko. Ist da vorne jemand einmal hit? Oder seid ihr raus? Ja. Sag ja, Sani? Sani? Braucht jemand Sani? Ist
Jak? Hej, poďte zpátky, ale. Hej, tam je typek náš. Nekopíj naše, nekopíj naše. Nekam lovečku. Jsou naši, ale nevím, jak to tam dá. Budou dole, pod kopcem budou. Oni budou přesně, oni budou pod kopcem. Henik! Jo. Že? Odkud jsi dostal? Od někde od tam tuď. Dobrý, na neknopku tam všechno. Že? Ne, someone bring him to me. Zachraňte ho někdo, kurva. Vladimíra. Hej, do medík? O Marta, sorry. Hej, Slavo, bring him to me. Jo, náš medík došel. Je! Přitáhnu tam, za ním. Co? Ne, jestli můžeš, tak tu je keř. Teda ten. Vedni ho za rameno. Vedni ho za rameno, vemu sem. No. A jít za ním do lesa, no to je jedno. No to je jedno. Tam ti tady dojeme, dobře. Hej, běžte do hodin. Nebuď to. Běž, Šimonku. Jít, jdeme rád zahrát Pokémony, vole, normálně. Slyši, hrajeme dneska úplně ofenzivně. No. Protože to není co rašovat, dopředu. Kde tam chceš být na to? Jdeme za Pepu. Máme dobrý místo. Pepa, ať stojí. Pepo, počkej na nás tam, zůstaň tam. Ať kon kryje levou stranu, je lehne. Počkáme, až postoupí vrch. Nejde to do stran, nebuďte na otevřím to. A jdu tam. Na sprdě. K nám, ty máš věž tak, že oni můžou na něj střílit z toho, z vrchu. Ale tady bude mít, tam máme 30 teďka. A Němce. Měli by tam být naši. Na horizontu, no. A jo, my. Vidíme to, jo? Jo? A je stále desítka, že jo?